Ale už má s tím pracovat. Vladimír Kovář, jako muž, který v posledních týdnech je mediálně velmi známý tím, že upozornil na způsob výběrových řízení, konkrétně na jedno výběrové řízení, které se týká Českého statistického úřadu. Vidíte tady prostor pro korupci, který je možné omezit už dnes a nemusí se k tomu přijímat žádné vládní balíčky? Tak já předpokládám, že jste si mě sem pozval, pane Moravče, abych tady nečuměl jako vejr, ale abych řekl něco opravdu konkrétního, tak já jsem to prostě přines, konkrétně tak, jak to je. Velice rychle, jo. Tohle je nabídka společnosti Unicorn, která byla odevzdaná v souladu s tím výběrovým řízením a ta nabídka musí splňovat miliony věcí a na konci musí být celá jako svázaná, takhle prostě musí být provázaná tady kaničkama, čili se nedá vůbec číst a na konci v ní musí být obálka a v té obálce musí být CDčko, kde jsou všechny ty informace v elektronické podobě. Já myslím, že tam musí být obálka a tam peníze. Teďka si představte tu situaci, že někdo mě poslal na mail, společnost Hewlett Packard nechala, nebo prostě někdo, kdo to řešil, nechal ofotit zhruba 200-300 stránek z jejich nabídky foťákem. Nechal to ofotit tak, že tam prosím vás pěkně nechal takhle ty prsty, s kterýma to prostě jako fotili. Jo? A ještě jsou tak hloupí, že do těch PDF filů zapomněli se do nich podívat. A já jsem zjistil, že to fotil jakýsi, nebo bylo to prostě nějaký pán Řehák, jako 17.10., to znamená, to je 12 dní potom, co byla odevzdána ta nabídka. A teďka ta absurdita, která je, prosím vás pěkně, je to tak, že že porota vyhodnocovala nabídku z těchto materiálů, je jenom možné dokázat tak, že to ta porota přizná. Rozumíte? Protože oni mají informační embargo. A společnost Hewlett Packard prostě nedodržela to, že měla celou nabídku předložit v elektronické podobě a měla být vyřazena. Ale nebyla. Chápu-li to tedy správně, vy vidíte dostatek prostoru v boji proti korupci nebo proti netransparentním výběrovým řízením už v současnosti. A tady máte jasné důkazy a není zapotřebí přijímat. Samozřejmě. Bohužel ty důkazy nejsou tak jasné, protože někdo by musel z té poroty říct, ano, ten pan Vladimír Kovář má pravdu. Takhle to bylo. A dovolte mi takové krátké prohlášení. Jmenuji se Vláďa Kovář, jsem občanem tohoto státu, jsem na to hrdý, jsem daňový poplatník. S pokorou přijímám to, že budu platit větší daně, protože to je potřeba. S pokorou přijímám to, že ty větší daně za ně dostanu míň peněz, nebo míň prostě služeb, tak to řekněme. Od státu. Tak, od státu. Ale rozhodně, pane Moravče, jednu věc si nenechám. Nenechám si srát na hlavu. No. Teď já nevím, jak to tady přemostit k ministru vnitra Martinu Pecinovi.